Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. A je tady nový trh. Je tady nový trh a jsou tady nový koně. Tenhle ten je nový. Pak je tady nový ještě tenhle. A tenhle ten je tady taky nový. Neříkám, že jsou ty koně hezký, co jsou tady nový. Já jsem díl netočila, ale protože mi nešlo YouTubeko. A chtěla jsem vám natočit různý úkoly, ale nešlo mi to YouTubeko, takže plno úkolů nemám natočených. Tady je tenhle, novej taky. Jo, pak se mi vůbec nelíbí tenhle kůň. Nelíbí se mi ten styl té hřívy. A pak jsou tady už poslední nový koně, tyhle. Tenhle se hnědej, myslím, že je novej, ale už je tady jeden takovej. Myslím, že na Marleyho farmě. Už mám 709 Star Coins. 709 Star Coins. Já vám to ukážu tady zvětšený. 709 Star Coins. Za chvíli mám na černýho Freeze a potřebuju poradit s jménem. Přemýšlím o Supernově a o Midnight Star. Napište mi prosím vás do komentářů různý jména. Ten, kdo hraje SSO, tak se koukněte na jména a napište mi nějaký pro holku. Pak je tady nový tenhle. No a myslím, že už poslední 3 jsou tady nový tenhle. A je tady nový tenhle. Tenhle, no. Tak. Tenhle ten je tady taky nový. A pak je tady tenhle ten, co se mi líbí. Má ho jízda i. A teď bychom se mohli kouknout na jeskyni v Fort Pintě. Se podíváme na jeskyni. Ta jeskyně se vám otevře úkolem. Ten úkol máte tady, když kliknete na knížku. Pardon, já to mám nakřivo, vidíte to nakřivo. A když tady máte v Avail, já tady mám nový úkol. Jo, to je to, je. No. Tady v Available, já nevím, jak se to čte, pardon. A tady v těch Available máte úkol, který se jmenuje Sankey. Tak jedete do Fort Pinty a jak je slavná fortpinská socha? No, jak je slavná fortpinská socha, tak tam je u ní vykřičník. A na ten vykřičník prostě kliknete a seberete si klíč a jdete to tady odemknout. Samozřejmě do té jeskyně nemůžete s koněm. Jako druhýho koně si koupím arábka bílýho. No, je tady u toho úplně ten samý zvuk jako u P. Tak tady to takhle vypadá. Duch. Tady takhle svítí. Když na něho takhle chcete stoupnout, tak se vám stane to, že vás to zarazí. A tady pak tady tohleto pak budu taky otvírat. Tamhle horem trošku tam vidíte. Tady, takhle. Dělá to tady takový zvuky, jak kdyby tady vypadávala elektřina. V téhle jeskyni. Tak to tady divně šumí. No. Prostě různý zvuky.
ještě bychom se pak mohli kouknout. Tuhle holku jsem viděla u kováře, ona mě snad pronásleduje. Na frýse si dám černobílej styl na koně s tou černobílou dekou, teda s tou černou dekou, teda s tou bílou dekou. A no. Já mám ještě různý úkoly. Mám úkoly od Elizabeth. Ty úkoly jsou to, že jedete racy a pak máte tam u ní daily a ty daily plníte každý den a ty daily jsou vlastně racy. No a ty racy proboha, já se dneska nemůžu vymáčknout. Ty racy jsou docela těžký. A no, jsou docela těžký. Na zemi vám tam takhle lítají bomby na zem a vy je musíte chytat. Aby to video nebylo moc krátký, tak vám ukážu barrelový race. Chtěla jsem točit něco, ale jakmile jsem zapla kameru, tak mi úplně vypadlo z hlavy, co jsem chtěla točit. Takže se omlouvám, jestli tohle video je tak trošku nudný. Já vám pojedu ukázat, a hele, já jsem 7. Já vám pojedu ukázat toho šedýho andela, kterýho si koupím 4. Toho, řekneme si o něm něco, si o něm prostě řekneme, aby to video bylo delší. A no, prostě se o něm něco řekneme a pak si koupím ještě ponyho. Prvního si koupím Freeze, pak si koupím Arábka bílýho, Snowkiss se bude jmenovat, pak si koupím bílýho ponyho. Nekupuju si bílý koně úmyslně, jako že bych prostě chtěla mít sbírku bílých koní, ale prostě se mi zrovna z toho druhu nejvíc líbí třeba bílej. No, tak si ho koupím prostě. Takže. No. Pokud za mnou slyšíte nějaký zvuky, tak to je moje ségra, která mě teďko zrovna štve, protože jsem jí řekla, ať je ticho, ale ona tady stejně musí dělat zvuky. Takže tohle je ten šedý andel, kterýho si koupím. Prostě má Swiftness má navíc 0, stojí 890 Star Coins. No. Ale prostě jsou k němu jenom podkovy. Ali má tohle z toho koně. Na toho mám. Kvůlit se ho nebudu. Říkám to jen tak pro nic za nic. Tenhle na Arábek se mi taky líbí, o tomhle jsem taky přemýšlela, ale lepší je ten bílej, podle mě. Taky má Swiftness 0 navíc, takže nevá. Tohle z toho koně mi poraďte, jestli si ho mám někdy koupit. Já nevím. Ale no prostě už nemám co říkat. A chci se s váma rozloučit a ahoj u příští části.